Už nahráváme. No, ne, teď. Se to nahrává. Jo, teď to bylo zavřený. Tady to si jde po tu zásadu. Teď to docela, no jasně. A? Hezký. Počkej. Babičko v polovině nám nikde, protože mě zbudili ty hajzlové a nemám vlastně sněný. No. Počkej, musíš dělat, tam to není vidět. Dneska vyhrajem. Já majský Bob Hadr. No, Jo? Ale to máte tady roženu. Jo, dobrý. Takhle? Vlastně, ty vole. Ještě se domů brejle. Ty jsi oblečená, ne? no je. Já už jenom natáčím. Ještě mám šukézní boty, vole. A ponožky. Vlastně kam tady věci, jo. Řídíš někde? No. Pando, pojď se hezky natočit, pojď. No já tě chci vidět, ne, v té kameře. To jsem já, Junior. Nemáš metlu. Junior, Asaka a nejrychlejší jsou jamajský sprinteři, na jamajský mobile, Jamajka. Černovický Polreich. Někteří lidi nevěří, že jamajský... Když chtěl Maďo Farouši dělat ty klobásy se zíkou. Já jsem mu pohybovat. Hořící. Jsem se učil tady, jo? To vypadou a vrátí. Co? No. Na černoka, ty král. Jiřino. Je nepoznání vlastní rodina. Ty král, to je drsný. Já potřebuji flašku, já můžu. Já jsem Ne, tahej. A mě bych si mohl namalovat tvářičky na růžový, ne? Ale já jsem to neměl brejle. Je to někdo potáhl brejle. Ale ty máš moje brejle. Ne, ty jsou moje oboje. Holky, nemáte to? Na růžový tvářičky. A kde? Držíme to tak? Pořádně? Držíme to tak? Někteří lidi nevěří. Vítězí. To je za mě, majský whisky. To je starostropec. Kamaráti. Já ti překážím. Moji všichni utekli, ne? Já to tady natáčím jak blbec. Jo. Tam pohrozím plintou. Mohl dělat na úřadě. Ale, Martino, koukej, co mi vylizlo. Jak tam mohl dělat? To jsi tam měl dát to lízátko vždycky. Vole, Čau. Čau. Ne, já nechci, no, na vodě ukáž. Ty vole, to pěkně vodí. Abys nesmrděl na dálku. Hele, já si dám klobásku na grill. On neříká, můžu, ano, šefe? Krávečky, vole, skvělý, ne? Jo, dobrý. Dostal jsem pochvalu, že vlastně uvedou jednotky. Jo, můžu vlastně. Já si musím dát, já to nemůžu asi dát. Marťo, kousek na stranu. Máš tam klobás? Máš, vole. Právě Jamajčan, vole. Tak, ať si na mě hezky usměj, já ti udělám fotku. Tak. Že to dělají fotku, člověče.
Dobrý den. Je to možný, on to dotáčí nebrzdí to. Nebrzdí? Ne. Nikdo nesmíjejte tohle. Outu, jo. Jste 4boboši. Ale třeba přelepit. Jo, jsou 4bob, sešli se. Po velkém přemlouvání se sešli. Jako 4 se do toho vejdeme, jo? Nemá, ty vole. Nevím, kolik to unese. To není Pascal. Pepol, tak na tohle si musíme náštat. Ne, nebudu mu nic točit, vy uchyláci. Není? Ten nemá. Dobrý, ty vole. Nebrzdí to, nezatáčí to a dělá to vůbec nic, ale... Starost to ty nic? No, ne, ty nic? Já jsem si Tam na sobu kamarádi na linku. Aj, nejsou autem. Ale Mirka, co jste měli tam? Co tam? Jo. Máš něco? Nemám? Ježiš, narovnej mě, ať jsem vidět. Ať ví. To je času. Kam jedeš, prosím? Tam jdem. Co to? Do Tábora, na Krištofy. Na co? Krištof. Krištofy. To David nejede, že? Ne. Mám vlastní to. Čau. Je to lepší, ne? Jo. Já jsem někam. Někde? Konkurence. Takhle, jo? Viděl jsi to v životě? Tohle to nemá úrovni. Je. Fotografek si. Tak fotografie, co tam je? Já už vás mám vyfocení teda. A mě koukat. Je to tam? Co to říká, jenom píček. Tam nějak zabítneš Lukášovi, nebo... Já asi Matějovi Ale dám. pojď někam ulož a stáhneme je. Zabiju a pak taky ho. A my zátěž Tak ať je Terka rychle přivede. Jo. Fouká vítr, dobrý. Ono nehlásí, vole. Drží na to slovo, vole. Dobře zatáčí. Tam nezatáčí to. To je, co tam bylo. Chce lámací, aby se dala tak. Kázíš konkurence. Sorry.
To říkal táta, jo, to je hrozný. Je ta husa, to je dobrá. Hned bych si dala kašlu. Pane Kudry, vypadně. Pozor, telefonika autů. A ještě s Saňko! Hlavně jsem Saňka. Hlavně Tady už vás Saňko je tamhle, jo? a tam za chvíli říká, máš tady tázu. To je dobrý ten Jirka. Ale předvěděli, a za ním junior, a jo, Sanga a nejrychlejší sprinteři, a nemají s tím boubueli a Fadinka. Když se jde rozflákáte, měli jste si vzít s sebou Hadži, Irving Wistr. Ale doma mám tři uniformy na sestru. No, tak jsme si měli jít za sestry. Trenér, ne? Brná bude pomáhat. To třeba musím podívat třikrát, vole. Máš vejce? Co? Je to možné, že horko, jako máš teplý v obličeji, je zima. Milane, za co jdeš? Za mámu, nemá tertinku? Ne, co? Jo, jsem vyzvíl. Ale to nepoznáme, jestli fotí si to. Ona je to jsme, ty vole, že spadne hlava do těla. Já si to musím dát pryč. Kdyby si dělal sluníčko, jak je to něco jiném, viď? Neboj. Zní Krkovička jménové. To je úplně nová. Máš kance? Je taky ne, Uvidíme na situaci samozřejmě, že jo. Víceméně, ale nenatáčí druhou stranu. to neřekli. Počkej. Hezky, no, takže. Co bude naším dalším dílem? Naším dalším dílem rádi bychom uvedli do provozu další z nepoužitých masek. Ano, že jo? No, samozřejmě. A taky bychom rádi a Co golem? golem hledáme, rádi bychom mu dali nějaký outfit, nebo jak se tomu říká. Já jsem teď zapomněl, jak se to jmenuje. Ano, šem taky hledáme pořád, samozřejmě. Takže budete, ještě mě omluvíte, dámy, a tohle se pije? Ne, Aha. ten mikrofon. Aha, to jsem mluví. Děkuji za spolupráci. Ne? Jdeme se dohat. Co nás? A mě až to není jak na pohoře. Ale, co to tam má?
10. vyrážíme. No, no to je jasný. Zdendo! Měl jsi tam dát 5 hvězd. Zdenda Polorajt! Joudo, tyhle, ty jsi bizonec. Ano, co si říkáte? Redaktorko, koukejte, vylezla sužití. Potravka není žádné kolej. Když nemáte jogurt, ne, když nemáte smetanu, dejte tam porůvkový jogurt. Děkuji. Máme to dohromady! 50. Vyrazíme k hranici! Ale 50. vyjde! Máme dovestav někdo a ví k hranici. A nemachruj tady s angličtinou, jo? Jdi do prdele! A je junior, jak se hrál junior? Junior, Escapade, Sanka, Banka, Pinka. Je to sport a tak určitě. Hlavní je správná kalorická strava. Nám nebude chybět štěstíčko. Takže Ukaž klobásu. To není maska, jo? To je Jamajčan, tohle. On píchá moji ségru. To je Kunhuta, Gintruda. Ne, to je ta černá, vole, vzadu. Ne, ona je schovaná za keřem. Ona se stydí, ono jde 11. Ty pícháš 11. Můžu říct, že mám takhle černý, že nejde popás. já myslím, že uzavřeme naši reportáž. Martin Mrnka, televize Nova. Eva Podmásný, televize Nova. Ukáž? Eva Podmásný. Chleba je hnusnej, že jí klobáse. Stroma má je sázlená. My jsme odrazkový gang! Pojď, teď jsem si usral. Je milé ožralej, vole. Nepoplival jsi mi to? Ty dobytku? Sanko, jsi mrtvej? Jo, vole. To bude na Nová Očko, nebo jak se jmenuje ten pořád. Obvykle se to vyčesané. Ty vole, co to děláš?
docela chuť na tu klobásu. To je spálený jak ležáky, ty vole, tohle. Máme tady další masky Superman z Jamajky, jo. Ty kráso. Předveď se. Jamajča, nemusíš jít dál, já to tam nedám cit. Modní přehlídka. Máme tady nový model, je to nejnovější ročník. Je to rok 2016. Má skvělý boty Adidas, jo. Klobásu mezi nohama. Jo. Všechno je vidět, je z Jamajky. Ano. Ale Polorajk vám vodíčky s bobem. Polorajk mu tam vaří polívku, slepičí. A ten vývar na Jamajce je silný jak noha od kulečníku. Ty to uměj. Švýcaři to dělají takhle, vole. Máme to dělají Švýcaři, vole. Koště. Když tam dal pozdravku. Ještě jednou to udělal. Tam dal pozdravku. Tak nějaký žrádlo nebo co? Nebudu on. Řekni, až budeš mluvit, abych se připravila. A už ne. Jsi pozvaný večír dneska taky? Ervická víra. Myslivců? Co mají myslivci? Myslivtelé. Máčku, překážíš mi tam. Nenačuvu. Když už několika korunami. Ale Richard ne. Něco počíte. Já nemám nic. Já nemám nic deseťák. Jak jsem zvykla, prostě jak jsem furt doma teď, tak mám se potřeba. Jedu autem, viď, říkám, doufám, že tam nebylo policajti na občanku, řidičáky, tam oni stáli na náměstí. Davide, co ty rumy tam? By možná bylo dobrý jít do posledu, ale tam si to vidět na tomhle, kudy půjdou? Takže my vás vítáme na mostopustním průvodu v městě Černovice. Za chvíli se za námi objeví už průvod masek a proto nebudeme dále komentovat a necháme si kochat atmosféru. Klopka!
Příjemný kočky za 10. Opět jsem přišel mezi vás po roce. Jaká se mi stala příhoda? Nedávno jdu ke kalichu v Praze do své oblíbené hospody a povídám, pane Palivec, nalejou mi rum. A pan Palivec mi povídá, rum není. Říkám, pane Palivec, v Čechách, aby došel rum. Nejsou brambory, není rum. Povídám, nejsou brambory. Nějakej Babiš seje řepku a nesází brambory. Došly brambory, není rum. Říkám, to se na to musím podívat. Musím vyrazit po vlastech českých, jako ve 14. roce na anabázi po republice. A tak jsem dorazil až do Černovic. Ale tady je přece na ten sáže brambory a tak máme i rum. A tak bych požádal pana starostu, aby zahájil náš letošní masopus. Pane starosto, žádám vás o místo. Žádám vás tímto, abyste předal vládu nad městem tomuto masopustnímu průvodu a mě. Počkejte, Švejku, vládu nad městem, ztratil jsem vládu. Tady, už ji mám. Dobře, ale ptám se, jak zajistíte pořádek? Pořádek budu zajišťovat já, dále jamajští bobisté a praotec Čech, kteří tam nesloží. Mně to stačí, Švejku? Já myslím, že jo. No, dobrá, dobrá. Co babi? Pozor, pozor, ženy. No, tak už se a kdy vrátíte vládu? Vládu obecní rady a vás, pane starosto, vrátíme, až se popijeme, najíme se a poveselíme, nejdéle však o půlnoci úterní, aby jsme od středy už 40 denní mohli začít dodržovat. Pořád se mi to moc nezdá. Jak nejste úplně důvěryhodný. Co uděláte, když vám vládu nevydám? Pak povolám různé masky, které budou město plenit, ženy, které budou muže znásilňovat, policajta, který obecní radu postřílí, a já sám, společně se řezníkem, vás zapíchnu tak to se domluvíme. A ogriluju. Dobrá, předávám vládu nad městem, ale jenom do úterní půlnoci. Vraťte v pořádku. Pane starosto, slibuji vám, že až se popijeme, pojíme a pobavíme, tak vám město v pořádku vrátíme. Na naše ujednání si musíme všichni. Bohužel máme jenom prům, poslední tady naší republice. Dobrá, no. Jakože jo? Vážení občané, tímto považujte masopustní průvod v roce 2014 za zahájený. Vlády nad městem. A budeme se bavit tím,
že městem projdeme. Nejdříve dojdeme dolů na náměstí, zde můžete zakoupit klobásy, zde je traktor, krok, rum, všecko tady je. Poté se odebereme na Pršín a poté kolem kantýny od Bytovek z Pršína zpátky k hasičárně, kde masopustárně zakončíme. Vážení přátelé, pojďte všichni s námi a my můžeme vyrazit. Muziko, hraj! Jsou vedle. Jdeš. Vaří mlhu. Váží mi do celé Evropy. Ve volných chvíli. Ve volných chvíli, když mám volnějc. Ne, kdo chce? Chceš pití? No a jsou. Já mám na chleba jenom. Vlastně to spálená. Jsi to neumastila. Tebe vůbec není vidět. No, jsi furt doma. Čtyřikrát, no. To je moje reportéra. Emma Podmás. Já myslela, že si jako dělá srandu. Emma Podmás. A jo. A to si bombon? Ne, mám to dělal v prse, děkuji. A dík za kluče. Já myslela, že si jako děláš srandu, že... Odboj se. Tamhle klobásy jedou. To jsou strašně dobrý. Já měla taky takové holky svých, co mě vysoukl. Na ně vrtí má. To máte budu, jak to ale s náma si není. Tam se, že to dáš z toho. Já se neptám. To si dá běžíva. Kde jste přijeli? Jde za mnou. Na to. Jde za mnou. Bez Lukáše. Dá bych si čaj. Tak jsem viděl. Abyste ho měli. Říkal David, že píše, že to je 40. Ale ty kde jsi to vzal tu voňavku? To Jirka rozdává. David, vole, tak si... Muziko, dáte si vaní? Vaní taky, ne? No jo, Já pošlu nějakou Bravo, bravo. Kde? Ando, počinu.
Já jdu na ně. Natočíme Kubíčka. Ne, to neumí, čau. Natočíme Kubíčka. Umí to. Janko! Hezkou příjemnou babu! Jo, Dáš, teď se to ukáž a budu točit. dělej kameramana. A čím se to přibližuje a oddaluje? Tady. A tady fotíš. Ale on jde už průvod. Cože? Tam jdou, Už? Ale bude to, že s tím trháme jakoby? No, nemělo by. Tak počkej, já musím teď najít tu medičku. Tady točíme pana Herbka. Paní Hrbkovou. Na paní Herbkovou. My jsme byli včera dneska v práci a Ale! Jalajka! Jedem, Bobe! Jdeš s náma? Jdeš s náma? jdu mě zima, já jsem si... Tak jdem? Oni už Hele, co tam ty policajti dělají? Dobrý? Policajti. Tak, udělali jsme to jak na A policie odjela. Pane jedoucí. Je masobus. Je masobus, musíte. Ale, Vaňo, chodíte, to je jedno. Musíte. Jedno, děkuju, Glibore. Si nedáte, nebo co? Úplně mají získvět. Musíme se na něco doplatit. Zako, co to kouří? Nekouří, já nechám. Jedem! Pojďte! Holové! Holové! My už máme v dohledu! Jedem! Šťastnou cestu! Je vláze ještě! Sáka! Sáka, to bude prostě! Pojď dopředu. Zahřál ten čaj. Co? Že mě zahřál ten čaj. Mám to takové nějaké křivy. Jak to takový roztrkaný. Polorajch jim dělá dirigenta. Tak ty policajti vypadly, ne? Měli strach, aby jim někdo nepoblil Oni auto. ženský se do něj pustili, myslím. Fakt? Jo, tam vidí, jak umí tam čovat. Já nevím, jestli má cenu to riskovat ten bob. Já právě sebe si všimla. Já mám trošičku strach. Jde to, kam to píchnu. No já taky. Do rybníka. Teda do rybníka. Do potoka.
jako všude průvod, že se nemají chytnout dohromady. Kubitové. Kluci, my mysleli, že to vemete šusem. My se bojí. Tam jdou ty nožičky. Až mi tam vyjedou zatím. Počkám ještě, až pojedou kluci. Jdem. Jsem Loubelák. Čau. Tam nejsou všichni, že by jako nějaký všechno to pěkně dokumentujete. Ano. Koukáme, jak nám policie řídí dopravu. Jo, no to je asi pravda, ale to tam nechci. A policie? Nás vedou. Mezi tím zkrásný pár šuráků. No já právě koukám, jenomže já nemůžu dál, já tam mám pak keř. Musí kluci vedle. Je. To tady zničili celý. Já už jsem jí prozvonila. Počkej, já už musím zamáčet! Jo! Dejte do otáčky. To vidíte, jste nahoře. Tam pomáhal Golem, ne? Kde jste ho nechali? Goleme! Goleme! Pojď nám pomoct! No, tak taky. Já mám nějakou hubnu. Ty vole. Ale máš Petra. No? Petra.
Rosanka! Je to lásce! Já budu muset jezdit ze Švýcarama. Tady máš Švýcara. Jen ty, vole. Tady je Bob. Ha, Bob na trati. No, proč je ten masový stavbu? Jdu akorát. No, tak počkej. Kým svůj rytmus, Kupředu, cíl už máme v dohledu. Tady ta kamera neběž. Hele, ty máš velký chlupatý něco na zádech. To poloví. No co, jste neviděli nikdy svíně? Zeptej se jí, co je. A teď co chceš? Měli by se Fiat Jamajský. Jamajský, chceš to? La mada, kráda a majka. Já musím říct, chceš to říct jamajský? Krama ve brza a kam tam. Taky, že se nás vyvezdět. Že mohu. Tady kamera pokračuje. Jamajský Bob není židovská výroba. Vole, potřebuješ šem, Hamfo, Šem, vole, máš šem? Máš šem! Jedem za pánama. Normálně tam se mapuje, povídej si s těma tamhle. Cítím smrad. Dá si jim do chcíplo, ne? Trošičku. Někdo tady vonil. Klobásky. Ne, takže už jsem dal. Dáme nechtěl jsem nikdo říkat.
Jakou klobásu tam? Pando, řekni něco. Řekni něco smysluplného. Když nemáte limetku, dejte tam cito, než nemáte nic, dejte tam ho. Limetku má, počkej, pojď se. Limetku má prý naši kamera. Ty to plete, tohle byl babička. Jo, tady. A teď už to má jaký pomeranč možná. Kiwi. Co by a kiwi? Taková broskvička. Dobrý, vybrali jsme to. A meruňka s broskvičkou, to je. Melou. Ne, banán s broskvičkou. Ne, Jo, ty máš větší chutě než já. Asi tento rozhovor už končí. Ano, to bude úplně nejideálnější. Já jdu vysypat potravu. Já už jsem to stříkal. Já už si nám to stříkal. Pojdem zase kousek? Pojdem. Jdu to, dám já jsem chtěla, ale pak jsem, ale mám behevky. Mám behevky. Je to zachat. Ty už máš polazvedávání, kdyby to skončilo. Čau. Počkej, natočíme si kotka. Nechce. Míro, nedělej kávu. Pojď, já ti ukážu, co se nafotíš. Počkej. Nebo tam pošlem hele. Ale já už jdu, počkej. Odmáš? Jsi napraná? Dobrý den, vážení! Tak pojďte. Nazdar. Naláčíš? A už jsme se přemístili na prší. Že já majský moc vítězí. Mám se Denis, Nazanin Junior a jo, a tak dále. Hoši, nechybí vám někdo? Chyběj nám kola. Já to nevidím. Jsou ty vejce. Hele kluci, já bejt váma tak dám lebou a couvat. Stůj! Mám tě tam! Otelisko, tu plačeš! Pojďte 4.
Jirčo, tak zajdeme tady. Proběhne soud s jednou neposlušnou maskou. Tato maska odmítla s touto paní. Já bych poprosil Já se z něj picnu. ta maska chtěla nehlásit se k němu. Já bych kuchaře! Přesníka policajta, aby tu masku přivedlo. Volíme toho nejblbějšího Kuchaře! kandidáta Bobošíkova, tak do prezidenta. Takže já všem říkám, že červený cífán jiného prezidenta. Jsme se dá natáčet. Já se tady spaní, abych ji utěšil, žal! Abych ji utěšil, žal! Ona si nedá ten žal, je to krátky! Nikdo! Maska si nechá tancovat, ale oni férově odsoudíme! Jste v trestu! A už si najmáme! Pozor! Tady ten taxikář nechtěl tancovat, tak jsou paní, je to pravda? A máme tu soud. Není to pravda! Není to. Ne, žádný! Nedovolíme konfrontaci odsouzeného s poškozenou! A to dítě je vaše! Má kontaktní čočky, já to vidím! To dítě má kontaktní čočky! Já bych o tom nechal hlasovat! Kdo souhlasíte? Je to pravda, že tato maska odmítla tancovat! Mám brýle! Takový pláci teda, no, pozor! Tohle je útrpný právo! Tam čekáme, jestli se přizná! Pojďte, ona utíká obviněný! Přiznáváte se k tomu? Já se to pustila, dobrá! Sakra! Vážení! Odsuzují tuto masku! Tanci s touto paní! Tuto paní k tanci s touto maskou! A 3 minuty! Zdarma! No jo! Odsouzený se na hrajou! Takový je Simon
Jsou tam je, tak můžeme pokračovat další. On to neznačí. Lehni si. Dvě, tak to musíte vyvážit, já si vás upravím, abyste mi nesmrdili. V tebe, Mariš, kdybych viděl, to ti dal přednost. Tak, taky nízký sprej. To mají rozstání na vybrouku, tak. Nestydit, držíte se holky. Dobrý, chceš se vrátit? A jedeme. Nevracet hlavně. Ty neuveze. Paní Pinková, tady máte bombonek. To si musíte vzít z Izraele až. Ale kde jsi mi tady? Asi vás musím označovat, že už jsem vám dal. A vždycky si označu, který jsem dal a nedala ona mě. Kasu nemám, neberu. Dáme jí napít? Dáme jí napít. Tak mají to kolečko zadní. Musíme dokončit závod. Já jsem to ráno rozděloval, že mám na Podívejte se, jak se Pinková. Já už na ně sedu. Chtěl jsem jim pomoct. Už nějakým vidím tam bejt. To vej, když to vozí od toho, prostě čárku. Jsou tady další zájemky. Ale to bude zadarmo, Januš. Nemáte už to Ona se vozila. Dídej, protože to je vypláhubeně. Ta je to vyzádla. Pátečka. Ale zbraní, vole, nedám se, že jste moc malý a tam jenom popelnici tamhle. Langu! Jedu, báby starý, jedu. Báby starý, jedem. Ty zase klouka majdáme, ale prděný se to nebyl. Nebuď drzý až vyzývavý, Pando. Já jsem jenom vyzývavý. To pěnu mi dáš, ty vole. Tak já se ti budu. Máš ten mikrofon jsem dala na rok a už se to tam pustí. To je stolik. Ty vole, zima!
Ne, jezdíme. Ne, tam štěrko. Já tam doma mám. Já to tam vzal. Ne. Tak já vehu dvě a dám. Ne, já mám to. Ještě jeden nebo dva. Ale ještě jednu. To byl on? Už nemůže. Ale dobře, že no. No, ty mi dej zrovna do záběru, ty švejku jeden. Tak jdeme, ne? A to je konec. Jo. No není, to je ani ne. A já malý skateboard dojel. A dobrý. A Jardovi se ztratilo kolečko, trakář.